Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 26.6.2020, pátek, krátce po 18. hodině. Já vás vítám u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Vedle mě sedí Martin. Martine. Hezký podvečer. Pěkný podvečer vám všem a také do Itálie. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším vás velice dobře a všechny pozdravuji. Ano, zdravíme Itálii a hlavně tebe samozřejmě. Takže Moniko, opět máme tady hodinku, musíme ji využít, témat je spousta. A já jsem se tě chtěla hned ze začátku zeptat. Itálie je poměrně blízko přes moře, když řeknu, k Libii, kde v současné době je doopravdy hodně horký konflikt. Co to znamená pro Itálii? Kromě toho, že tam projíždějí lodě a spousta lodí právě třeba s vojenským materiálem podobně, tak to znamená, že i z Libie je možné se dostat právě do Itálie, vzhledem k tomu, že v té Libii je takový chaos. Vypadá to tak, že by mohlo to znamenat zvýšení přílivu migrantů právě do Itálie, která je tak blízko. Jak to vypadá s migrací ve Středozemním moři? Jak to vypadá s počty migrantů? Kdybys byla tak hodná a vysvětlila našim posluchačům a přiblížila jim, jaká je tam situace? No, tak samozřejmě je to obrovský problém, protože ta mašinérie, kterou jsme sledovali, ty hordy neziskovek, které jezdili samozřejmě nakládat ke břehům Libie migranty, tak ta se rozjela znova. Takže dnes už operuje opět několik neziskovek. Zrovna teďko v tuto chvíli nám veze norská neziskovková loď 118 osob, jestli teda za poslední hodinu nenaložila ještě někoho jiného. To, když jsem neulovila. To sledovala dneska, tak jsem objevila, že zrovna před oblastí Tripolisu křižuje neziskovka s lodí Mare Jonio. Potom vlastně tohle už jsme si řekli minule, jezdila a křižovala vlastně Sea Watch, ta, na které loď, nechvalně známá loď, která měla na palubě i tu Karolu Raketovou. Takže těch migrantů opravdu bylo přivezeno velké množství. Já, když jsem to potom kontrolovala ještě vlastně na webových stránkách ministerstva vnitra, tak jsem opravdu hleděla jako úplně dost nevěřícně teda, abych pravdu řekla, protože ty čísla za dobu vlastně, když si to vezmeme, ty pandemie, kdy vlastně měly být čísla v řádu možná nějakých desítek maximálně těch, který přijedou někde na těch lodičkách sami, že jo. Ale my jsme prostě na číslu, který od ledna přesahuje zase dalších 6 tisíc osob. Aha. Tak je to docela opravdu veliké riziko, hledě na to, že jsem dostala i další zprávu ze Sardinie, že i tam, protože jsme se bavili skoro pořád jenom o migrantech, který přijíždí autonomně z Tunisu na Sicílii, na Lampedusu, tak opravdu dostala jsem další zprávu přímo jakoby pro novináře, co se týče situace na Sardinii, kde teda do oblasti u Cagliari přijíždí stále také lodičky zase z Alžírska. Takže mimo teda ty neziskovky, které samozřejmě vyjeli, aby opět pokračovali teda v pašování, když
když to tak nazveme správně, lidí nelegálním způsobem, tak tady máme stále i ten fenomén těch lodí, který dojíždí. No, jedna věc mě docela zarazila na tom webu toho ministerstva vnitra, že teda to je již 3 dny neaktualizované. Pořádně. Vidím, že ty zprávy tam jsou za poslední 3 dny jaksi chybné, takže to jako je vidět i, jak dobře pracuje toto ministerstvo vnitra. Tak je nedůsledné. A nedůsledně samozřejmě, tím to chci říct, řekla jsem dobře, aby to vyznělo naopak, ale nevím, no, co si o tom mám myslet. Každopádně tady mám akorát data příjezdů do 21. června. A všechny tyto příjezdy těchto dní vlastně 1, 2, 3, 4, dejme tomu 5 dní, ty tady chybí. Takže opravdu pro mě je to celkem neakceptovatelné, protože v tom samozřejmě si můžeme myslet, že tam teda někdo s těma číslama chce dobře čachrovat. Jasně. No, což bychom se samozřejmě ani nedivili. I sám Matteo Salvini apeloval na to, že vůbec jako co se týče takových těch zpráv, kdo kolik přijíždí, že se to ani pořádně nepromítá v médiích. Třeba teď on právě s tou norskou neziskovkovou lodí, která naložila 118 lidí, jako to vůbec o tom nikdo nemluvil. Jo, včera naložili jednu část, dneska naložili další, tak je to, jako je to opravdu podezřelé, když teda to nazvu jenom takhle jednoduše. Jo, máme tady docela, abych pravdu řekla, jako nazval to dobře, i to svoje jeho vyjádření na sociálních sítích k tomuto bylo velmi trefné. A opravdu musím říct, že to hlavu nebere nikomu z nás tady. A opravdu nevíme, co už prostě by se dalo proti tomu dělat, než teda se vlastně nějakým způsobem koncentrovat na to, aby mohly být už konečně nějaké ty další volby, že jo. Protože s touhletou vládou opravdu ta Itálie, řeknu to takhle, jde do kopru. Ale nejenom co se týče migrace, že jo, vůbec ve všech tématikách, který se tady řeší, to není jedna věc, kterou by udělali ve prospěch italského lidu. Absolutně to tento týden jedna zpráva za druhou neskutečný. Mm-hmm. Ještě je tam takový problém u těch lodí, které sbírají migranty právě z různých oblastí. Oni je prostě po své trase je najdou. Ty lidé jsou z různých částí Afriky, z různých zemí. A i to třeba je velké riziko, protože v každé zemi může být jiné ohnisko koronaviru. Ti lidé mohou přinést do Itálie prostě zmutované viry COVID-19 a je to svým způsobem velice nebezpečné, protože nikdo nedomyslí, jaký následek to může mít. I na té lodi, když ty lidé se namíchají, tak se mohou navzájem vlastně nakazit. Takže i tady z toho zdravotního hlediska je to skutečně obrovské riziko. No a teď samozřejmě, co si budeme povídat, když přivezla Sea-Watch ty stovky lidí k tomu přístavu EP Dokle, tak tam prakticky je trajekt luxusní, že jo, loď s kabinama, se vším všudy, Moby Zaza se jmenuje a tam vlastně se utrací miliony na to, aby prostě tyto nelegálně přivezení
migranti tam trávili karanténu a ještě se jim to nelíbí, že jo, ještě tam k tomu mají připomínky a nechovají se zrovna jakoby jako hosté. Takže to je úplně neskutečný. Na druhou stranu, to teda k tomu musím říct, včera jsem byla svědkem teda jednoho videa, když tam mluvil vícepředseda vlastně té oblasti politik pěti hvězd, který prostě tam odpovídal na otázku teda turistiky, ano. Takže prostě tam se vyjadřoval, no samozřejmě, tady je to všechno v pořádku, tady máme turisty, vidíte tady tu nádhernou výletní loď, máme tady turisty, a přitom to byl ten, ta loď na karanténu pro migranty, jo, což je úplně neskutečný, že i ten místní politik absolutně nemá přehled. Vůbec přehled v realitě vlastně, jaká vlastně tam je v tom jeho rajonu, když to tak řeknu, teritoriu, že jo? Ano. Vůbec, co tam panuje za ne, podmínky a vůbec celkově ten člověk, to přesně svědčí o tom, že oni nemají, mají jiné starosti, tohle tam jenom, přesně, oni tam něco jenom zakrafají a myslí si, že teda jako to stačí, jenže takovéhle nevědomosti, tak to, že vůbec nic o tom neví, tak to se projeví velice rychle, jako to lidé poznají, že jo, tím, co on řekne, tak se z toho dá leco odvodit, zrovna tak jako to, že se neinformujou občané o tom, kolik vlastně nově příchozích tady je, tak to je, pardon, to je taky záměr. A to samé, určitě nejsou nikde statistiky, kolik lidí z které lodi, kolik bylo nakaženo, jaké byly nemoci, to se také nesmí veřejnost dozvědět. Ne, tyhle ty podrobné statistiky opravdu to jako nejsou vyloženě jako statistiky vůbec publikovány. To se dozvíš vyloženě, protože to vyšťourá někdo, komu to není jedno, který má teda tu možnost, když tam teda jako se dostane nějaký lékař nebo vůbec v tom teritoriu novináři třeba, že jo, a tak dále. Tam se teda dozví, že prostě ten den, ta třeba Sea Watch, kdy přivezla ty migranty teda do toho přístavu MP Dokle, že jo, u Agrigenta, tak na Sicílii, tak tam ještě z té neziskovky píše ta, já nevím, jestli je to nějaká ta mluvčí jejich, že teda ať už jsou prostě v bezpečí, jo, ty lidi, a že ať si každý vybere, jakou další cestou prostě bude chtít jít, jako cestou vůbec dovoluje nic takového jako psát. A vidíte to, všichni tamhle přišli a všichni jsou zdraví, a přitom druhý den se dozvíte, že vlastně tam bylo 28 nakažených, jo, mezi nima. A to je, tak tímhle způsobem se to dozvídáme, protože někde prostě ta zpráva unikne. To je opravdu nebezpečný vůbec, že jo? Protože si vemte, že vlastně některý lidi i utečou, že jo? Pokaždý někdo i uteče. Určitě. A potom se někde pohybuje mezi lidma, takže... Na čele to napsaný nemá. Jak jsem říkala předtím, Matteo Salvini napsal na svoje facebookové stránky, že když teda oznamoval vlastně, že přijíždí ta další loď, ta Ocean Viking, tak napsal vlastně, že další loď nevládních organizací, tentokrát plující pod norskou vlajkou, že to je to Ocean Week, včera naložili 51 dalších nelegálních migrantů přijíždějících z Tuniska, a samozřejmě tam píše jako, kdo ví, kam dorazí, že jo, kam přijedou, no samozřejmě to namířili na italský, že jo, směrem na Itálii, že jo, takže samozřejmě, jo, tam se teda zmiňuje o tom, že teda znovu transformují Itálii, tato vláda, že vlastně znova transformuje Itálii, ze která se stává vlastně zase uprchlický tábor Evropy, ano. Země maxi legitimizací, že jo, to jsme zase u toho tématu vlastně
migrantů, kdy jim chtějí dát vlastně papíry a všechno a zemí otevřených přístavů. A tohle to je jako dost běžný výraz v Itálii vlastně, protože když vlastně ty migranti, nelegální migranti sem jakoby jedou, tak oni mají představu, v italštině se to řekne paese di Bengodi, a to je vlastně taková jakoby pohádková země hojnosti, Eldorado, která ani nechrání své hranice, takže vyloženě prostě pohádková země hojnosti, to pro migranty. No ale to, že tady žijí i Italové, na to zřejmě tato vláda nemyslí. Tak oni se řídí informacemi, které dostávají, že ono jim je to takhle podáváno na talíři, aby, že vlastně budou vítat a tak dále a že nemají k Itálii žádný vztah. Oni totiž nemají zřejmě vztah ani ke své zemi, když odtamtud utíkají, protože kdyby ho měli, tak by se snažili v té zemi jí zvelebit a nějak pomoct. Takže to jsou vlastně domorodci z Afriky, kteří nemají žádný vztah prostě k evropské kultuře. A ještě bych chtěla říct, že neziskovky, které buď to pochází z Německa, kde jsou zapsané, nebo to je jedno odkudkoliv, tak by měli si ty migranty přivážet k sobě pěkně domů, a nebo potom do země, pod jejíž vlajkou plují na moři. Tak já vím, že námořní právo zní trochu jinak, ale tak já si myslím, že by to bylo takové řešení, že by se už tolik nevydávali. Takhle to mají hrozně jednoduchý. Ano. Prostě oni vědou na moře a vědí, že ty lidi někde upíchnou, protože je tady nějaká dohoda mezi Contem a Merklovou, kdy z toho Conte má nějaký zisk, nebo prostě něco z toho pro něj plyne, proto on byl takový přístupný k tým Merklový. A ten jeho post, že je teda premiérem, jestli mu za to stojí, to je skutečně ubožák. Ano, je to opravdu tak. Přesně si řekla to správné slovo ubožák, protože ono už se to ani nedá pořádně definovat. Ta jeho úlisnost a to jeho chování a vůbec to je přesně o tom. Takže vlastně, když si to vezmeme, tak potom ale ještě bych chtěla podotknout jednu věc, pořád ještě k té lodi Ocean Viking, jestli můžu. Můžeš. Já jsem si všimla z těch fotografií, které byly publikovány, já jsem je taky publikovala, tak tam je vidět jedna fotografie, že to jsou fotky těch přímo, co dělají ty neziskovky, tak tam je osoba oblečená jakoby zřejmě jakoby zdravotník. Je tam prostě vlastně s tou tenkou chirurgickou rouškou, má teda brýle a něco na hlavě, ale nemá vůbec rukavice, je tam v krátkých rukávech a úplně v pohodě. Tamhle měří teplotu vlastně těm lidem, který právě naložili z toho člunu, lidem, který přijíždí, Bůh ví odkud, jo, a to jako mě to úplně zarazilo, protože to není jenom, a i kdyby nebyla ta pandemie nebo třeba epidemie, která vzrostla v pandemii a tak dále. Prostě furt tady nemáme jakoby nula případů. Ano. Jo? Ano. Furt tady něco je. Ano. To znamená, že se mi to zdá tak strašně neskutečné vidět osobu, která vlastně tam je mezi nima, tak to bez nějakého většího sebezabezpečení. Ano, jo. Ano. Potom samozřejmě někde vystoupit potom musí, že jo? No, jo, ale tady jde o to, že to bylo nebezpečné i před tou pandemií, jo? Protože oni přináší různé nemoce i nakažlivý. Ano. Bohužel, jako je to tak. Ano. Takže jako tím víc ještě vlastně v tomto období se mi to zdá úplně šílený, jo, vidět takovouhle fotku prostě.
z příjmu z té lodě. Moniko, jako asi je to dobře. To je strašná nezodpovědnost. Ano, je to nezodpovědný, ale ono je to dobře. Tyhle lidi zřejmě vůbec nejsou zodpovědní, oni zodpovědnost necítějí vůči druhým, co by cítili vůči sobě. A tak asi to má být, protože tyhle lidé prostě si odslouží nějaký čas v neziskovkách a podobně a zřejmě potom zajdou na nějaký nemoce jako následek právě svého nezodpovědného chování, což já považuji, že je správně. Bohužel. No, takže tohleto je jedna stránka věci, ale teď, co vlastně s nima tady dál, že jo? Jak to vlastně s nima dál dopadne? Samozřejmě spousta jich jede sem a vědí přesně, kam mají jít a kde se mají, až to bude možný, zřejmě ukázat. Jo, to máme vlastně zjištěný už dávno, že vyloženě spousta lidí sem jede, protože už mají tady nějaký kontakt. Takže to není prostě člověk, který chaoticky utíká z nějaký války, to nejsou lidi, kteří utíkají z války, absolutně. To jsou Tunisani v obrovský míře, Alžířani, Bangladeš ten vede, mám takový dojem, do toho 21. teda, kdy mám poslední data přímo o struktuře vlastně těch migrantů, odkud teda přijíždějí, tak nejvíc vlastně migrantů je z Bangladeše, který je daleko, že jo, který není ani jako v těch okolních vlastně států. No a při té příležitosti teda připomenu příšernou věc, která se stala tady v Itálii v oblasti Ancona, poblíž Ancony, nebo v kraji, kdy teda žadatel o azyl s autem, protože byl ožralej, opilej, prostě ještě s dalšíma třema, který vezl svýma kolegama, žadatelema o azyl, tak vyjeli autem do kočárku s dvouletou holčičkou, která je v těžkém stavu v nemocnici, div nepřejeli celou rodinu. Jo, a co teď? Že jo? Kdo za ně má zodpovědnost? Kdo za ně nese zodpovědnost? No samozřejmě, že vláda, jo, která umožňuje tady to. Žadatelé o azyl. No, je to tak, tu zodpovědnost má ten, jo, kdo tu zodpovědnost prostě necítí. Ano. Moniko, vem tady si to. To není jenom to, že někoho napadnou nebo znásilnějí, jo, ale už tady to jsou i tyto věci, že jo. Jako nevíš prostě, tato vláda nechává vyloženě vrhla svý občany do nebezpečí. Ano, je to porušení základního atributu státu, který se má postarat o bezpečnost svých občanů. A ten stát se o tu bezpečnost nestará. Naopak vlastně vrhá ty své občany do situací, které vlastně oni nikdy nezažili, které jsou velice nebezpečné. A v téhle souvislosti bych zmínila právě akce ve Frankfurtu, kde došlo k napadení policajtů, kteří tam chtěli kontrolovat něco a zvrhlo se to vlastně pak do takové pouliční vlastně občanské války. To je, myslím, to vyvrcholení, to je to, k čemu ta migrace povede. Povede to přesně do těchto situací, zatím si německá vláda a vedení myslí, že teda, že to všechno zvládnou, ale tím, že ten příliv migrantů neustále vlastně se noví a noví nasunují a zvedá se teda ten počet těch lidí, no tak kam asi to může vést? Jako je to poměrně logické, k čemu to povede. Ještě neměli teda zatím zbraně. No. A to napadání těch policistů, to je i tady, že jo? No jistě. To vidíš každou chvíli, fotografie, karabiněry, policisté, úplně zmlácení, ale i třeba ve vězenské službě a tak dále, zmlácení do krve na ulicích, teď se chytne jeden s drogou, já nevím, 10, 20 se jich vyrojí, Bůh ví odkud, že jo? A normálně suverénně nemají strach, jdou prostě vyloženě agresivně,
i proti těm policejním složkám nemají vůbec k ničemu a před něčím respekt. Nějak respekt, jo. Takže to opravdu, jako já to vidím velice, velice špatně. Čím díl tady tato vláda bude, tak tím to bude horší. Protože tady není jedna věc, která by byla opravdu udělaná dobře. Například teď řeknu třeba včera komise, že jo, aby se vlastně, protože tady, že jo, je velká korupce taky, že jo, z těch vlád předešlých, a třeba senátoři vlastně tady dostávají takovou tu anuitu, že jo, obrovskou, i když už nejsou senátoři až do konce života, pak ještě jejich manželka a děti, jo, prostě. Takže tady byla udělaná komise vlastně, kde bylo 5 členů, 2 teda členové z Legy, 1 z Forza Italia od Berlusconiho, ten jeden člen z těch 2 z Legy, tak to byla teda původně, jeden člen byl teda 5 hvězd, ale ta paní senátorka přešla do Ligy, protože už prostě opravdu s těma 5 hvězdama to prostě nebylo to možný dívat. Dál. Takže vlastně tam jsou z té ligy 2 v této komisi z 5 člené a 2 lidi, kteří nejsou zaměstnanci parlamentu, kteří by byli vyvoleni, vyloženě nějaký advokáti do toho. A mělo se teda jednat o to, že se prostě ta komise jakoby zahájí vlastně jednání o tom, aby prostě se odstranili tyhle ty anuity těmhletěm senátorům, který už jo, jako doživotně. A neprošlo to. Jediný 2 hlasy, aby se vlastně tyto anuity prostě nevyplácely, byly vlastně z té ligy, ten z té Forza Italia, ten prostě hlasoval pro, no a ty další 2 taky, takže kde to jsme, jo. Takže tady už vidíš, že ani se nemůžeš spolehnout ani na nějaký koaliční partnery, nemůžeš spolehnout na Forza Italia, nemůžeš se spolehnout ani na Fratelli d'Italia vůbec. No, jak to vypadá opravdu s Fratelli d'Italia? No, tento týden tady byl dost velký konflikt, již vlastně dlouhou dobu, nebo čím díl, tak tím víc to bylo vidět samozřejmě, co se týče teda těch členů Fratelli d'Italia, tý Giorgi Meloniové, že abych to řekla teda po češtině, tak co se týče práce v teritoriu a komunálu, tak nespolupracují a dělají dost jakoby problémy a nechovají se přímo jako moc jakoby čestně. Bohužel. Teď před vidinou vlastně regionálních voleb, které budou v září, ke konci září, tak sbírají, nabírají vlastně do svých řad úplně všechno, co najdou. I členy vlastně, i sucany, i lidi, kteří prostě se chtějí někde prostě jakoby zviditelnit. Jo, i když třeba zrovna nejsou toho, jak jsme se dozvěděli tady v několika případech, toho jakoby politického smýšlení, ale to nevadí, hlavně, že se někam dostanu, že jo, takže k ním jdou. A pro nás, já už jsem to jednou vysvětlovala tady, je jedna důležitá věc. Když chceme teda mluvit o demokracii, tak samozřejmě ta demokracie se musí uskutečnit a musí se vlastně dodržovat ústava. A my jsme, jelikož to tady ve Venetu a v Lombardii před pár rokama udělali ústavní referendum na to, že chceme vlastně být fiskální autonomii. V referendu vyšlo ano, lidé si to přáli, obrovské procento si to lidi přáli, a proto se podnikly samozřejmě další kroky, protože to bylo ústavně založené na ústavě, takže to bylo jakoby bylo to demokratické a bylo to legálně. Jo. Byly to volby plebiscit. Ano, jenomže
Fratelli d'Italia je, Meloni nám to nikdy neodhlasuje. A teď náš prezident Veneta Luca Zaia, ten už prohlásil, protože samozřejmě, že už dneska se musí roku rozhodnout, kdo jak půjde do voleb, jestli teda budeme jako středopravice, nebo jestli budeme každý sám, jo, ale nakonec jako, a to má pravdu, já s ním naprosto souhlasím se Zájou, že teda, jestliže chceme prostě s Ligou jít do těch krajských voleb, tak se ale musí člověk jakoby zavázat i podpisem, že teda bude respektovat prostě to, tu autonomii, kterou, na který se, na která už dávno měla být fiskální autonomie, že jo. Ano. Tak Meloni hned tam začala vyloženě úplně tím svým arrogantním hlasem právě říkat, že prostě pro ní jako takováhle autonomie je krokem dozadu a ona je centralista, že jo, takže ona chce centrální prostě financování a tak dále. A takže pro mě to byl vždycky obrovský problém, ty to víš. Já ano, jsem to říkala, my už jsme se o tom bavili, ano. A mluvili jsme potom i tady, protože to je zásadní věc, jo, když někdo teda chce tvrdit že něco, že je demokracie, tak tohle to nemůže přece v žádném případě jako házet klacky pod nohy. No a je vidět, že ona prostě nemá absolutně jako vůli vůbec jako připustit, že my bychom teda měli nějakou to fiskální autonomii mít. A přitom to není novinka žádná, že jo? Tady existuje několik krajů, který to mají. Sicílie, ano. Sardinie a další, že jo? Takže to není věc nemožná. Každopádně nevím, jak to teda dopadne, jo, vůbec. Prostě kdy, jako jestli teda půjdeme do těch voleb sami nebo spolu, ale nebude to jednoduchý, samozřejmě, nebude to vůbec jednoduchý, protože oni opravdu do svých řád berou, co se prostě namane. Jasně. To nebude vůbec jednoduchý. No, samozřejmě koalice s člověkem, který neuznává demokracii, je velice těžká. My Meloni tady známe vlastně nějakých videí, kdy teda ona je taková odvážná a je tvrdá a velice kritická, ale neznáme takový to pozadí, o kterém si ty mluvila, a které už jsme teda tady rozebírali taky, to je pravda, ale je fakt, že koalice s ní jít do voleb je pro vás de facto, pro vás jako pro Legu, krok zpátky, protože se ta budoucnost té koalice, já ji nevidím dobře, já ji vidím fakt jako s člověkem, který podráží takový ty základy demokracie, jak s ním potom vycházet. Jo, je to člověk, který není čitelný, od kterého nevíš, co můžeš očekávat, a to v politice je velice důležité vědět, jak, co od toho člověka můžeme podle toho, jak se choval, podle jeho ovoce, po kterém jsme ho poznali, tak podle toho my poznáme, jak ten člověk v budoucnu se může zachovat u té Melony. Je to opravdu problém. Je to problém. Ona je spíš známá právě tím svým divadlem, že jo? Protože samozřejmě ono, jako, co si budeme povídat, lidi jsou naštvaný po právu, naštvaný samozřejmě to, co se děje, a jsou právě lidi, kteří obdivují teda to, že někdo prostě nadává a dělá takový to divadlo opravdu. Má prostě špičatý jazyk, ale nevíš prostě, kam jako nakonec se zatne, jo. Nakonec on jí dost jako narostl hřebínek. Jo, ano, to říkáš moc dobře. Je. Ano, to máš pravdu. Jo, ona opravdu vyrostla a takzvaně se drcá o nebesa. No, ona jí opravdu narostl hřebínek. To, že prostě se dostala, a to můžeme říct i o Forza Italia, že jo, vlastně na pódium s náma. Ano. A vlastně s náma jako ty lidi dokážou růst, že jo, samozřejmě. Ale hlavně ona říká to, co ty lidi chtějí slyšet. Jo. To říkal vlastně i Berlusconi. Oni prostě dokážou
těm lidem, přesvědčit je tím, že jim řeknou to, co chtějí ty lidé slyšet. No, ale potom přijde na hlasování. No, jo, jasně. To už je další věc. A to už je další věc a prostě není to absolutně jednoduchý, naštěstí samozřejmě ta Liga je furt stále na prvním místě, daleko vepředu, i když se tady různé statistiky snaží podrážet čísla, snižovat čísla a ukazovat a odrážet jako lidi, kteří se ještě rozmýšlejí, komu eventuálně by měli dát svůj hlas a tak dále, takže se tady dějou prostě věci, antikampáň a všechno možný. Dokonce tady můžeme teda přejít zrovna k jednomu dalšímu tématu, který, jak se vlastně chovají, tak třeba prezident kampánie, ten vyloženě jakoby i nadhává, vyloženě používá velký nadávky. Nemenuje se náhodou Novotný? Nemenuje se Moniko, Pavel Novotný? Nemenuje se Novotný, ale co my víme, jako, jestli ho tajně třeba nesleduje na sociálních sítích. Jo, má stejný slovní rejstřík. No. No, anebo jestli on nesleduje ty ostatní u nás, že jo? To je možný. Když u něj, tam je to vrozený, že jo? No, asi zřejmě. To je fakt, no. Ale Novotný jako dobrá inspirace, no. Já už tě nebudu skákat, povídej. My jsme mluvili o volbách, čekají vás volby, ty si to už nakousla, tak rozveď volby, jak budou vypadat u vás? Budete sami do nich? To se všechno prostě ještě, to je v řešení, to se tenhle ten týden se to řeší, všechno možný. A právě tenhle ten týden, jak jsem ti nakousla toho, ten prezident kampánie, který teda se samozřejmě, protože on není jako z ligy, takže on může, protože kdyby to udělal někdo z ligy, tak to nás jako přichovají na kříž, že jo, ale on může prostě na Salviniho říkat, že je to neandrtálec a osel a co tam ještě říkal, rasista, kůň o něm jednou řekl, že je dokonce. Jo, co ještě řekl o Salvini, křupán a takovýhle, jo, tohle je prostě prezident kraje kampánie. No a ten si nějak jako ani nevšiml prostě, že tam v Mondragone, to je v provincii Caserta, mám takový dojem, tam je vlastně taková ta zóna, jestli si pamatuješ na ty videa z před několika rokama, jak se tam hrnuli ty Afričani a zapalovali a ničili všechno, že jo, ta Domiciana vlastně, no, takže tam je takový, v tom Mondragone tam je nechvalně známé jako bytový komplex, kam se vlastně už, já nevím, před letama prostě tam nabourali cikáni a cizinci různý, je tam komunita, velká rozsáhlá komunita z Bulharska, ale budou to teda pravděpodobně spíš jakoby Romové. Romové z Rumunska, z Bulharska. No, z Bulhaři hodně, jako, ale jsou opravdu hodně. Podle fotek to vypadá opravdu na tu komunitu spíše teda Romů bulharského původu, ale každopádně tam jsou vyloženě nabouraný byty, jo, jako vyloženě, to jsou obrovský 4 domy, budovy, mám takový dojem, komplex. Nicméně je fakt, že oni, aby přežívali nějakým způsobem, tak teda chodí dělat i sběr jako na pole, jo, jako takže si přivydělávají takhle. Takže si takhle přivydělávají, no a problém je v tom, že tam vypuklo ohnisko právě mezi těma Bulharama, to říkat teda, vypuklo ohnisko vlastně nákazy. Covidu. A covidu.
A takže tam je nějakých 50 lidí, kteří jsou pozitivní. No tak se to teda z toho udělala samozřejmě v pondělí červená zóna, aby se to ohnisko jakoby nějak uzavřelo. Takže z té zóny samozřejmě oni nesměli jít ven. Jenomže včera se prostě vzbouřili, tak to byly vidět zase fotky, videa, jak vyhazujou židle a různě po sobě hážou věc z těch balkónů a teď hromada lidí, která se hrne ulicema, teď já nevím, kolik jich vyloženě překročili vlastně tu červenou zónu a šli dál jako do města a odcházeli pryč a teď samozřejmě se začít bouřit zase Italové, že jo, to je jako vůbec, jak je to možný, že když je, oni, že jo, byli vždy doma a tyhle ty si dělají, co chtějí, když jsou v červené zóně, že jo, v nákazu, v ohništi nákazu, jak se tomu říká. Ano. No, tak to opravdu pokračovali to i v noci. Byl tam nějaký menší nákladák, tam nějakou zápalnou lahví hořel a myslím, že teda ty, co utekli, takže byl snad pochytaný nebo většina, jo, ale jo, to jsou prostě situace. A co je tam armáda, nebo jak to zatím to řeší jenom policie? Poslali tam armádu, ale zase, že jo, samozřejmě, tohle to je situace, která tam nastala před hodněma lety, takže jako ten prezident toho kraje si snad mohl všimnout, že se tam, že co tam bují vlastně, co se tam děje. No jo. No, zřejmě si toho nevšiml, nicméně to je problém, protože jak vidíš, to chování je jiný prostě. No jo, to víš, on zřejmě má z toho každého migranta nějakou částku, zase jsou to ty prebendy, který dostávají a proto ty lidi se chovají takhle, zatím je nějaký jako jako zisk. Jo. No, pro ně je to takový kšeft prostě. V této zóně tam se kšeftuje úplně se vším všude. Já bych tam v životě nechtěla vůbec ani jet, ani na tož bydlet, protože tam jako to je úplně, to není Evropa pro mě. No a další ohnisko nákazy teda máme v Boloni a tam to propuklo vlastně ve skladu firmy Bartolini a to je jedna vlastně ze známých nebo z nejznámějších spedičních firem, která rozváží po celé Itálii, že jo, balíky a všechno prostě, co si kdo taková jakoby špediterská objedná. Takže tam jich asi přes 60 v okolí Boloni a v dalších asi v jiných logistických skladech taky jsou nakaženi. Takže to máme jako takový dvě nejnovější ohniska v tomto týdnu, který tady vznikly, takže je to furt prostě někde, že se něco objeví a myslím si, že samozřejmě zaměstnanci firmy ty jistě jako tu karanténu nebudou v žádném případě podceňovat nebo nebudou ty určitě dodržovat budou, když to problém je právě v tom nekontrolovatelným v těch oblastech, kde prostě ani se neví, kdo tam vlastně je všude. No to jsou neuhlídatelní lidé. A Moniko, jenom tak mě napadlo, víš, když jsi na těch plážích, kam lidé v létě jezdí a určitě by, a spousta lidí tam chce zase jet a pojede do Itálie, tak já už je vidím na těch plážích a tam je spousta takových těch černých obchodníků, jo, který tam skutečně až někdy velmi nemístně obtěžují lidi tím, že jim nabízejí nějaké ručníky anebo nějaké korálky a já nevím co všechno možného. Všechno, co prostě asi někde se ukradne nebo nějakým způsobem prostě takhle si oni prodávají a vlastně si zabezpečují nějaký peníze tímhle způsobem, tím, že prodávají tyhle věci. Jak je nabili, to je otázka, říkám. Ale to můžou být právě lidé, kteří jsou v nějaké komunitě, která není hlídaná, je spíš neuhlídatelná. Takže vážení a milí posluchači, je to jenom takový zdvižený prst k tomu právě v
těchto místech může dojít k tomu kontaktu s lidmi, kteří vůbec nebyli u lékaře, nejsou kontrolovaní a kteří mohou přenášet nemoci, takže pozor. No, to je opravdu problém. No. Já jako samozřejmě, co mám zprávy, teda, co moji známí různí v tomto víkendu teda chtěli jet se nadechat mořského vzduchu, tak teda fotografie a videa, které mi teda posílali, tak tam byla opravdu hlava na hlavě. Jo, jako přesně jak před těma dvouma týdnama, když začalo to teplo, tak tam to jako zelo tak nějak prázdnotou, protože ještě byly prostě takový to variabilní počasí, že jo, samozřejmě přes týden a tak dále, ale tenhle ten víkend, ty parna, ty tady byly opravdu vedra, tak tam byla hlava na hlavě a jako já říkám, jako já se radši teda chovám obezřetně. Samozřejmě je nám všem jasné, že co se týče teda této situace s tím koronavirem, takže toho různý vlády a různý lidé toho zneužili samozřejmě a dějou se věci vůči nám, ale není pravda to, že by to neexistovalo. Existuje to, ten virus existuje, takže samozřejmě je potřeba začít normálně žít, pohybovat se venku, ale teď ono to jde přece obezřetně, proč se hned rvát prostě do různých já nevím, hromadných nějakých, kde je hromada lidí, ano, chodit ano. Někde, kde je hlava na hlavě. A vystavovat se riziku. Jako, pro mě to je furt jakoby riziko. Vidíš, jak jsem ti říkala před dvouma týdnama, že tady ve Venetu jsme byli několik dní, nebo takhle, my jsme tady byli teď několik dní vůbec jako bez nových případů, teď zase přišly 4 případy další, že jo. Takže ono se to furt jakoby, je to taková houpačka teď. Moniko, já se tě zeptám. Prosím tě, my jsme se bavili o tom, že v jednom detenčním zařízení v Trevizu, že tam vlastně už byly teda 2 pozitivně testovaný zaměstnanec a potom ještě teda nějaký ten jeden obyvatel. A jak to tam vypadá? Nevíš náhodou? Já jsem vůbec nenašla žádný informace o tom. Jasně. A prosím tě. Vůbec jsem o tom nenašla informace, tak jsem si řekla, že o tom trošku zapátrám, protože tam to určitě nezůstalo. Jako když je 1, 2, tak většinou tam potom se to jede dál. No právě. No tady zrovna, tady teďkon jsem si otevřela takový po těch minutách, jak mi to háže ty nový zprávy, tak už, jak jsme mluvili o tom Bartolíny v Boloně, že jo, tak už je 64, takže o 4 osoby navíc. Prostě existuje, to je to potřeba být opatrný, jako samozřejmě nemůžeme být zavřený, to v žádném případě, je potřeba opravdu nějakým způsobem žít normálně a tak, ale jako dá se přece chovat nestřeštěně, nehnat se prostě do nějakých těch různých davů. Prosím tě, já jsem se tě chtěla zeptat, vzhledem k tomu, že budou volby, máte nějaké akce naplánované, Lega? Co se týče voleb, tak vlastně začala, nebo Salvini začal vlastně už od 4. 6. začal jezdit různě po městech, že jo, teďkon byl v Apulii a jede právě přes tu Anconu a dál do Piacenzy. No, byla vyhlášena taková by manifestace na den, na 4. 7., že jo, to je významný den pro Itálii, takže tam se jakoby řeklo, že teda v Římě se udělá manifestace, ale není to taková ta manifestace, jako byla vždycky, že bychom se prostě všichni sebrali, tak jak my se sjíždíme do těch různých měst z celé Itálie, nepojedeme
Budou tam přítomní akorát rezidenti, lidi, kteří tam bydlí, protože je tam omezení 2000 osob na náměstí, kam by se vešlo 14 000 osob, takže si vemte, že tam určitě budou i ty raty Fratelli d'Italia a všichni, jako, co tam bydlí. Bude to hodně omezený, kontrolovaný, všechno bude omezený a vůbec bude tam spousta lidí, takže jako není to jako manifestace, na kterou se jelo třeba minulý rok, že jo, do toho Říma, to lidi přijeli i třeba i z ciziny, ale teď to nevidím moc jakoby dobrý nápad, protože zaprvé se tam vůbec nemusí dostat k tomu, protože samozřejmě tam budou jako lidi mnohem dřív a hlavně tam by se mělo stát v nějakých rozestupech a poslouchat teda, co se řekne na náměstí, takže to, tím pádem je potřeba, že o tomu taky rozumět, že tam nebude jako taková ta nálada, že tam bude moc asi zřejmě chodit a nějaký stánky a tohle, jak to bývá, takže my tam samozřejmě, jako kdo tam nebydlí, tak tam nepojedeme, my máme zorganizováno petiční stánky, my budeme toho 4. července stát na stánkách po celé Itálii, budeme zapisovat nové členy, nové čekatele nebo supportéry do ligy, budeme informovat o našich programech a bude to den, který bude velmi důležitý a to tím takhle můžeme jakoby bezpečně samozřejmě se podílet na tom, že jo, takže samozřejmě při tom styku s lidma zase budeme dbát na nějaký to opatření a ale jako to se dá samozřejmě, protože eventuálně se tam udělá fronta někde, kousek jako minule. Jsme viděli, že ty lidi jsou jako opravdu ukáznění, takhle když to není koncentrovaný na to jedno velké místo, vůbec ta doprava a všechno, ještě je to prostě všechno riziko, takže já jako tím bohužel. Apeluji, protože několik lidí se mě ptalo právě, já si myslím, že jako to nestojí za to, že samozřejmě jako jet někde tam třeba z cizy nebo z dálky, když nemáš tu jistotu, že se tam vůbec dostaneš a hlavně ani já bych nemohla nikomu pomoct, protože to, kdyby tohle informace, jako kdyby tahle situace nebyla, tak já samozřejmě, kdybych tam byla, tak ještě nějakým způsobem, že samozřejmě můžu pomoct s něčím, ale takhle to nebude vůbec možný, takže aby nenastaly nějaký nepříjemný situace a hlavně teďko Lazio má jako zvýšený počet, taky se tam zvýšil počet taky nakažených, takže po těch demonstracích, co tam byly a vůbec, že do Říma to teďko všechno táhne, tak teď jak přijedou turisti, že jo, a tak dále, tak... No já to vidím špatně, opravdu. Nevidím ale, to, taky to nevidím dobře, sleduji tu V4, sleduji i jiný státy, speciálně potom právě datumu, kdy se teda povolili příjezdy různě a vidím, že to tam někde míně, někde víc, prostě zase jde nahoru, ale je to právě tím, že je to uvolnění z těch států, který nedrželi, neměli ty pravidla takový, jako jsme měli my, takže samozřejmě to hned tak nebude a to je právě to co říkám a jsme zajedno, že jako tady nebudu mluvit o nějakých dalších vlnách, prostě tady, jestliže to jde nahoru někde, tak je to prostě pouze z nezodpovědnosti právě lidí, kteří se pohybují někde, kde by třeba měli počkat a je tam třeba za někdy později. Moniko, totiž lidi, kteří žijou ve státech, jako třeba Itálie a Česká republika, tak zaplatili za to právě tou karanténou, která byla velice nepříjemná. A teď je to pro ně výhoda toho, že ten výskyt
konkrétně u nás je tak malý, že dokonce lidé tomu nechtějí ani věřit. A může se to týkat právě i Italů, kteří tady pracují nebo kteří tady žijí a je jich hodně, že i tito Italové budou to brát zlehčeně, jo, abych to tak řekla. Ale tito lidé mají možnost v případě, že ty přijedeš, protože je potřeba se setkávat, předávat si informace, ty petiční stánky, o kterých jsi mluvila, jsou velice důležité, protože lidé tam získávají takový pocit důvěry vůči někomu, koho chtějí volit nebo ho volí, takže to určitě je velice správná věc, že budete ty stánky dělat a budete s lidmi hovořit. A co se týká Italů tady u nás, pakliže jsou členy Légy, tak já doufám, že přijedeš a můžete i tady třeba udělat nějaké takové jako osvětu pro ně, aby tě viděli a aby byli opravdu ve obraze, co se děje v Itálii. No, myslím si, že je to velice důležitý, ta osvěta samozřejmě. Mám velice rozšířenou skupinu skvělých lidí, Italů, kteří žijí v České republice a na Slovensku, se kterými jsme v kontaktu, píšeme si, informujeme se, co se týče i třeba teď cestování. Víš o tom, že ode dneška se nemůže vozit jako příruční zavazadlo jako trolej, prostě to zavazadlo s kolečkama, nesmí na palubu, musí jít dolů. Mm-hmm. Většinou si lidé brali taková malá zavazadílka, aby si je mohli vzít sebou na palubu. No, to už nejde. No, ale tak jako normálně se mohli brát tyhle ty zavazadla, že jo, ale tak samozřejmě někdo musí zaplatit to místo, který musí být prázdný mezi těma pasažerama, že jo, no tak se to prostě bude budou platit zavazadla pod palubou, že jo, mm-hmm. který normálně mohly být na palubě. Jasně. Takže vidíš to, že takhle se podporuje turismus. No. Ano, ano. Na druhou stranu jsi řekla je to správně. Na druhou stranu je to opravdu, no, to je taková informace mimo, ale třeba to jsou informace, které si předáváme, protože samozřejmě jsou to informace, které, když teda někdo má firmy v zahraničí nebo studia, kanceláře a tak dále, někdo, že musí jezdit kvůli práci, takže to jsou docela informace, které jsou takový důležitý a jsou praktický, takže jsme stále v kontaktu a škoda, no. Na březen jsme měli naplánovaný krásný sraz, ale to jsme museli odsunout, takže samozřejmě, jakmile to bude možné, tak srazy zase začnou, budou. Teďkonc prostě se jsme na internetu v kontaktu. Mm-hmm. No tak my jsme museli udělat to samé, že jsme zrušili sraz a určitě se bude konat. Teď uvažujeme, jestli v září bude příprava právě na volby, takže někteří by nemohli, protože dělají kampaň, tak zřejmě začátkem října uvidíme, jak to všechno vyjde. Moniko, nám se naplnil čas, máme 58, za chvíli bude začínat pořád na studiu Beta Vladimír a doktorka Eleková, bude mít určitě velice zajímavé informace. My se bohužel musíme rozloučit, moc mi to mrzí, ale myslím, že naši posluchači o nic nepřijdou, protože za týden, vážení posluchači, uslyšíte Moniku. Já, Moniko, potvrdíš mi to? No samozřejmě. Tak výborně. Potvrdím. Tak pátky jsou zabukovaný, dokavať mi neřekneš bude. Dost. Dobře, ne, to ti neřeknu. Takže vážení posluchači, my se s vámi loučíme. Loučíme se s Itálií, s Monikou, Martine. Ty určitě taky. Já bych tady jenom chtěl říct jednou pánovi, že my se určitě nevypneme, takže má smůlu. Dobře. On je nás muset poslouchat i nadále. Nemusí. Je tam knoflík. Je tam knoflík, ale má smůlu. Milí posluchači, mějte se moc fajn, přeju vám příjemný poslech dalšího pořadu. Loučíme se s vámi a za týden se uslyšíme ze studia Kladno. Naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.